Vážení televizní diváci, v dnešním rozhovoru Blízkých listů máme pana inženýra Václava Žáka. Je to programátor, byl to docela významný politik, pokud si na něho ještě pamatujete. Byl členem České národní rady, místopředsedou dokonce, kdysi dávno, do roku 2009. Byl předsedou Rady pro rozhlasové a televizní vysílání, to je tak dávno, že už to není pravda. Je šéfredaktorem časopisu Listy, nesmírně slavného časopisu, který vznikl z literárních novin, literárních listů v roce 68, pak po jejich zakázanosti po invazi ten časopis v zahraničí po celou dobu normalizace v Itálii vydával člen italské socialistické strany Jiří Pelikán. Po pádu komunismu to přešlo do Čech. Pane Žáku, já jsem se vás chtěl zeptat, vrátit se k té diskusi, která se rozvinula v České republice ohledně argumentace pana docenta Michala Pulmana z Pražské filozofické fakulty, že za komunismu prostě ty vztahy mezi vládnoucími a ovládanými byly trošku složitější, než jak se nám to snaží napovídat různí dnešní antikomunisté, že, jak na to poukazovala i paní profesorka Muriel Blevová v našem minulém rozhovoru, paradoxně lidi v diktaturách jsou sice na jedné straně oběti, ale na druhé straně i kolaboranti. Jenže já mám takový problém, když vidím na Facebooku, jak lidi na tohle všechno reagují, tak oni ty argumenty prostě vůbec neposlouchají. A samozřejmě Mark Zuckerberg se nám pomstil, protože máme dneska jev, poukazují na to mnozí, který úplně otravuje světovou politiku a vůbec veřejnou diskusi, protože se po milionech šíří absolutní nesmysly. Co myslíte, že se s tím dá dělat, pane Žáku? Já mám za to, že v okamžiku, jakmile společnost je znejistěna a nepřevládá v ní jakoby jednotný koncept toho, co znamená my, tak třeba Američani byli právě hrdí na to, že jsou pluralitním státem, který dokázal zaintegrovat celou řadu etnických, náboženských a jakýchkoliv komunit do jednoho superkonceptu amerického národa. A jak se ukazuje, tak i tento nepochybně existující fenomén v současnosti se trhá, tak že jsou tím postiženy jiné národy s mnohem menší demokratickou tradicí, na tom vlastně není zas nic tak divného. Ten náš případ je zvláštní v tom, že on je vlastně výsledkem celkem bohulibé snahy. Jaké? V rámci vyučování nebo snahy seznámit mladou generaci s tím, jak fungoval minulý režim, tak se začaly vysílat a sbírat příběhy pamětníků z toho minulého režimu. No a teď, jak to vypadá, že jo? Tak to, co je asi nejpodstatnější, je, že ty dějinné zvraty, které přicházely, měly svoji vlastní logiku a měly svůj vlastní étos. Ty lidé, kteří slyšeli na staroměstském náměstí Klementa Gottwalda vyhlašovat, že se vrací z hradu s tím, že prezident Beneš všechny jeho návrhy přijal, tak jásali bez toho, že by je k tomu někdo podplácel nebo přemlouval. Prostě to byla spontánní radost a tu radost potom předváděli například tím, že jezdili na stavby socialismu, sbírali se dary pro národní poklad a tak dál, ale pak prostě přišlo, dokonce se dá celkem s určitostí tvrdit, že sami komunisti měli představu o tom, že budou budovat v Československu jiný komunismus, než jaký Stalin budoval
zaostalém Rusku. Mm. Takže to se všechno ukázalo jako iluze. Začala studená válka. My jsme žádné koncepty, které byly připraveny pro to, že bude Československo dílnou spotřebního zboží, jak si pro východní blok, tak ty vzali za své. Stali jsme se surovinovou základnou zbrojního průmyslu, kolektivizaci zemědělství a tak dál. A osudy těch lidí, kteří na to doplatili, byly tragické. No a teď, když se obnoví, začne proces, kdy ty lidi vzpomínají na mládí, tak těch, kteří vzpomínají na to, že byli nadšení, těch je strašně málo. Vlastně v těch příbězích nezazní. Čili ty příběhy se nestanou příběhy 20. století. Oni se stanou příběhy lidí, kterým komunismus ukřivdil. Těm ty příběhy, který lidi, kteří byli pro komunismus nadšení, a i ti, kteří jako za něj nebo jemu vděčili za svůj společenský vzestup, ty se v tom neobjeví. A to znamená ta selekce, která proběhne, a z čeho se stane základní výukový materiál pro školy, vede k tomu, že ty studenti, pokud se vůbec o dějiny zajímají, tak prostě dostávají jejich vlastně zcela znetvořený a nevyvážený obsah. Tohle, pane inženýre, to je docela zajímavá věc. Já koukám na Facebooku na sledovanost této diskuse a tuto diskusi sledují lidé nad 40 let a lidé kolem 25 je to vůbec nezajímá. A zajímavě na to reagovala paní profesorka Muriel Blake, která říkala, no jo, my jsme tohle zažili v Ústru, protože Ústr připravil pro školy prostě package právě takhle, jako říkáte, těchto příběhů a studenti na středních školách na to reagovali, to jsou lži, nám rodiče říkají, že to bylo jinak. Takže tím pádem prostě zřejmě ty lidi jsou úplně, jako mladí lidé jsou v podstatě, projevují nezájem o to, co jim teda instituce říkají, protože tomu nevěří. A k tomu to mě vede k druhé otázce. Myslíte si, že ten zuřivý antikomunismus, který se pro mě nepochopitelně projevuje, samozřejmě komunisté popravili neprávem Miladu Horákovou, komunistický režim, ale proč najednou po tolika letech po pádu komunismu se pod Praze vyvěšují transparenty zavražděna komunisty, já tomu vůbec nerozumím. Nemyslíte si, že antikomunismus brání českému národu, aby poznal svou historii? Každá společnost, nebo aspoň její část, aby se mohla strukturovat, tak musí mít nějaký příběh, hodnotový příběh, okolo kterého se strukturuje. A co když je lživý? Ty příběhy se střídají, že jo? Přece my jsme taky měli příběh, jak jsme 300 let trpěli za Rakouska, pak jako... Což byla taky v podstatě nepřesnost, no. Bylo trochu jako jinak. Ještě ten diferencovaný, my máme jako určité fázové zpoždění, protože třeba po roce 45 se první republika jevila jako naprosté fiasko, že jo. Kritiku partají své první republiky napsal prezident Beneš tak, že by jí lesterý anarchista tak dokonale nepopsal. Mm-hmm. Takže já si prostě myslím, že naše první republika se vlastně dostala zvláštním způsobem do módy teprve po roce 89, kdy už se zapomnělo na to, jak se posuzovala republika po roce 1945. A do té pasti paměti padl ten komunistický režim a padl tam jako programově, účelově, protože nikdo nechtěl rozlišovat, že těch 40 let komunismu bylo diferencovaných. To je přece strašně důležité, že? Ano. Nebylo. No, ano. No právě, že to bylo zcela liberální. Podívejte se na filmy z těch 60. let. Mimochodem Český filmový archiv dává obrovské množství filmů, klasických filmů z 60. let volně na YouTube, tak se na ně lidi dívejte, abyste viděli třeba Kočár do Vídně, Karla Kachyni, o lidství a tak dále. To jsou velmi důležité věci, takže já vůbec nechápu tohle. Pane Žáku, mě zaujala jedna vaše poznámka, že se v českém prostředí nevytvořila tradice geopolitického přemýšlení. Povídejte o tom.
To mě fascinuje, že prostě Češi vůbec neuvažují o tom, co by měli dělat. Je to tak? No, ta tradice se nevytvořila celkem zase podle mého názoru přirozeně, protože my jsme byli periferie, my jsme nebyli vlastně prostorem, ve kterém se rozhodovalo o orientaci. Jak vypadal rakouský parlamentarismus? Dneska zase máme tendenci vidět to Rakousko jako bezchybnou věc, ale to přece bylo tak, že ta ústava z roku 1867 dávala císaři právo sestavovat vládu a parlament měl jedinou možnost tu vládu zhodit. Čili my jsme se učili negativní parlamentarismus. Na dnešní situaci u nás je to strašně vidět. My neumíme stavět. Jako my jsme naučeni na to, že prostě ten, kdo je u moci, ten se musí jako se na něj dívat skrz prsty, protože zneužití moci je vlastně tím největším, co je třeba chránit. Ale málo kdo si uvědomuje, že v současné době je problém vůbec, je dobré chránit proti moci, ale dobré je tu moc napřed taky mít. A ten problém současného světa je přece v tom, že těch participantů, kteří jaksi mají schopnost ovlivňovat, je daleko víc, než to bylo před, já nevím, 80 lety. Přece vliv korporací, vliv finančního světa, vliv neziskových organizací je takový, že v mnoha zemích je velmi obtížné vůbec vládnout. A to je záležitost, která jako vede k apatii a k rozkladu, protože vy máte právo se volně vyjádřit, ale ukazuje se, že to právo je k ničemu, protože nevede k reálným změnám. Ty lidé po 89. se domnívali, že tím, že budou mít demokracii, takže se to projeví na tom, že ten režim bude responsivní, to znamená, bude jakoby odpovídat jejich životním problémům a bude se snažit řešit. Ukázalo se, že to je omyl a jistá část deziluzí z toho pramení. Ten antikomunismus je šikovná věc, protože populistická politika, ale nejen populistická, i demokratická politika, nutně souvisí s emocí. To znamená, před náškami se volby nevyhrávají. Volby se vyhrávají apelem na nějakou předzvědnanou emoci. To by teď tady to nějaké dějinné události. A tady se prostě ten černý Petr dostal údor 1948 a teď existuje velká tendence vykládat celé dějiny jako vinu toho, že prezident Beneš, který zavinil Mnichov, takže posledně zavinil únor a vlastně se do toho jediného člověka vkládá vina celé moderní existence. Což je kardinální nesmysl, protože když Masaryk zakládal Československo, tak ho zakládal v dějinné konstelaci, kdy na kolenou bylo jak Německo, tak Rusko. To byla naprosto mimořádná geopolitická situace, u které bylo zároveň ale jasné, že prostě na věky nepotrvá. No a on se na to nepřipravil právě. A podobně vy jste říkal ohledně té absence tradice geopolitického přemýšlení, že na to Československo dojelo v tom roce 68, že kdyby se chovalo jako Maďarsko, tak nemuselo k té invazi dojít. A dále jste měl poznámku, že taky nemuseli potom v normalizaci 100 000 lidí chodit na 1. maj, že daleko více lidí mohlo podepsat chartu 77, že prostě lidi neuvažují, vůbec nemají žádnou strategii. To je velmi zajímavé. Mohl byste to trošku rozvést? No, já si myslím, že v současnosti přece se mění se, já bych řekl, nastavení geopolitiky, kdy Amerika od konce studené války se rozhodla hrát roli jediného šerifa na světě. A
tahle ta éra, kdy v strategii číslo jedna bylo nepřipustit, že existuje nějaký další paritní partner, který by dokázal omezovat to, co si Spojené státy představují dělat, tak tahle politika narazila na své meze a končí. Tím sparring partnerem není Rusko, ale Čína. Čína. Ano. Dochází teďka k tomu, že začíná přetahovaná od to, kdo bude globální mocí mezi Čínu a Spojené státy. A v této chvíli si Spojené státy mění strategii tak, že se rozhodli, že nechtějí mít žádné vlivné kolektivní organizace, ale chtějí jednat v architektuře jeden s jedním. To znamená, Spojené státy nechtějí Evropskou unii, dokonce nechtějí ani OSN, chtějí mít pouze poslušné spojence v rámci NATO, kteří budou přispívat na jejich zbrojní programy a ve skutečnosti jsou největším nebezpečím pro Evropskou unii. Samozřejmě ta architektura jedna k jedné, kdy prostě má vyjednávat, řekněme, já nevím, Malta se Spojenými státy jako dva suverénní státy, to tak je jasné, jak takové jednání může dopadnout. To je přece věc, kde by měla na české straně nastat debata, jestli se budeme podobat Polákům a budeme prostě sabotovat úsilí Evropské unie po nějaké vyšší integraci, a nebo se budeme připínat ke Spojeným státům a čekat zase, že prostě někdo strýček zpoza oceánu se o nás postará. To je klíčové rozhodnutí, které ovlivní budoucnost celé střední Evropy. A já se obávám, že tuhle otázku si tady zase prakticky nikdo neklade, i když je to úplně základní geopolitická otázka. Pane inženýre, to jsou velmi důležité otázky. Budeme muset končit. Děkuji vám mnohokrát za rozhovor. Mluvíte o tom velmi zajímavě. Zase se k tomu vrátíme. Vážení televizní diváci, děkujeme vám za pozornost a těšíme se na shledanou u některého z dalších rozhovorů Britských listů. Naschledanou. Naschledanou.